ještě poprosím na chvíličku strpení. Poprosím na technickou řeku, potřebovali jsme uklidit kotlíčky na aréně, pak jsme tady ruší estetický dojem, tak jestli tady máme uklízeček kotlíčků, voláte uklízeček kotlíčků. To je paráda, to jsem ještě nikdy nevolal, člověče jiko. Když máme jednu zprávu pro předvádějící, poprosíme všechny účastníky, kteří se v jednotlivých kategoriích vždycky na prvním a druhém místě, aby nám zůstali na pracovišti, aby nám neodcházeli z důvodu vyhlášení rezerve a hlavního šampiona. Takže první a druhé místo každé kategorie musíme zůstat na pracovišti. Takže si uděláme vyhlášení této kategorie z těchto
do tří řemců se na místě třetím umístil řemec s startovým číslem 236, Kula Kostulová a Renz Mad King. Místo druhé, startovní číslo 229, Olga Beránková a Sweet Tactiky. A na místě první se tady do sítě umístil se startovním číslem 175, Karol Kladá, Skip a Lotion. Se rozdíží další kategorie Ace Stereos, první z číslo 80, se předhádět Antonín Solanský a Andrej Gomez Sun, po něj Alice Ráková, Slash Lidčík a jako třetí na Mazéře nastoupil Roman Simon a takže do arena vstupuje Olga Kraktová s startovým číslem 224. Další startující je Kateřina Spáčková, Lorey. Jako další se našemu rozličnímu představí Tereza Kreslíková a Abel Lovár.
Já mám informace pro naše soutěžící. Malinko se nám změnil časový harmonogram, který byl před obědem. Některé disciplíny, které se měly jít zítra, se pojedou už dnes, takže aktuálně časový harmonogram vysí u vchodu do haly, takže se tam podívejte, abyste něco nezaspali.
poprosíme předvádějící, aby ukázali číslo, vám to nerozločilo. Místo páté, startovní číslo 224, Olga Trachtová a Oliv Rekl. Roman Zimmermann a Great Little Step.